Ahoj, já jsem Máša, vítejte u dalšího novýho filmáče. Co se tady děje? Něco se stalo, je tady nějak o jednoho člověka míň. Robert nesleduje to, o čem se budeme dneska bavit, a pro uvítání. Já jsem Máša, je mi 16, jsem z Ruska a mám ráda kluky. Osmá série je nejkratší série z těchto všech předešlých sedmi. Je v ní jenom 6 dílů, ale jsou delší, než je to obvyklé. Určitě dám velký plus poslednímu dílu. Poslední díl byl pro mě jakoby ten nejlepší z celé série, ale určitě nebyl ten nejlepší jako z celého seriálu, to fakt ne. Můžu říci, že jsem byla ráda, že Bran je teďka králem. Líbilo se mi, že John se nestal králem, a to z toho důvodu, že jako přece jenom nic neudělal sám asi. Ani ta poslední věc důležitá, kterou udělal, což bylo vražda Daenerys, tak byl vlastně zmanipulován okolím. Nemůžu vytknout hru herců, protože ti byli doopravdy úžasní. A ti byli vždycky úžasní a ani jsem teda neočekávala, že tady by se to mohlo pokazit. To je snad jediný, co tenhle nedokonalý scénář zachraňuje, nebo je to jako velká část. Asi kdybych to vzala tak celkově, tak celá osmá série je taková sbírka negativ. Bohužel. Prostě nevím, na čem to záviselo. Jestli na tom, že jako George Martin nechal scénář úplně D&D a oni se s tím nedokázali poprat, nebo jiný problém byl, že já si to nedokážu představit, jak lidi, co udělali tak úžasný, prostě 7 sérií předtím mohli udělat něco takového, co jsme dostali teď. Shame! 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 Shame, shame, shame! Shame on you! Shame, shame, shame! Shame on you! This was serious, but it turned into something fun! První dva díly zdlouhavý, čekáš, že se už v prvním díle bude něco dít, nebo aspoň nějaký menší zvrat na konci. Ale ne, prostě nic takového jako velkého ti to nedali. Já jsem chtěla, aby to bylo úplně nejvíc boom, že prostě budu brečet a všechno možný. Ale ne. Třetí díl mě zklamal tím, jak oni rychle, i přesto, že to je nejdelší díl, tak strašně rychle vyřešili konflikt, který gradoval 7 sérií. Chtělo to prostě vyvrcholit do něčeho obřího, do něčeho dramatického, epického, ale ne. Bylo to suchý možná, bylo to až moc pohádkový, bylo to až moc jako happy end, že jeden člověk prostě zabil toho nočního krále. A čtvrtý díl, popravdě, asi to nebylo ani tak působivý, a zase to bylo o ničem, že si pomalu ani nepamatuju, co se tam zásadního stalo. Už na Daenerys začínalo být hodně poznat, že není v pořádku, že jí bolí duše ze všeho, co se děje. Slyšela jsem od lidí, že i říkali, že Daenerys je prostě úplně nejhorší postava, co tam mohla teďka být, že všechno pokazila a tak. Ale já si to úplně nemyslím, že ne, že zešílela tím, tou touhou pomoci, jak většina lidí říká, ale já si myslím, že byla zlomená. Byla zlomená tím vším, co se kolem ní stalo a o co ona přišla. Ona i tak toho neměla moc. Přišla o nejlepší kamarádku, přišla o kamaráda, nebo spíš jako pomocníka, který byl vždycky po její ruce, který miloval, a ona ho taky, ale trošku jinak než on jí, přišla o, nebo spíš zradili její rádci, přišla o Johna a o draky. A to je všechno, co ona měla vlastně, jako ty draci, to jsou v
podstatě její děti. Téhle sérii dávám 55%. Bylo tam pár emotivních chvilek, ale nebylo to dostatečný pro ten produkt, jak velký, jak mocný by měl být a co doopravdy teďka máme. Takže já se s vámi loučím, já jsem Máša a uvidíme se příště. Ahoj. I did not see that coming. One more. Let's watch one more. Well, hold on. Like all television viewers, our first priority before deciding to continue watching a show should be whether or not it features enough diversity. I felt very well represented. Aw, I'm glad, honey. Hey, thanks for letting me come over, you guys.